Co ti nevědí, začne ustupovat, ale vévoda Orleánský tajnou chodbou jim vpadl dozad. Zmatení skřetí na zemi, doráží je po tuctech, je morduje. Nikdo nepřežije. Nikdo nepřežije. Mordě, to byla morda. Uprostřed bojiště nám ze střetu vrší hromadu. Někteří skřeti úplně vyčerpaní umírají na žebřících. A nakonec se vévodovi Orleánskému podařilo odchytit i Ruprechta. Takže pro ty, co mu fandili, bohužel mám špatnou zprávu. Ruprecht byl zajat. A král Miroslav se svým kouzelníkem zvítězil. Takže si zkusíme naposledy zakřičet, ať je král Miroslav. A přidáme k tomu a vévoda Orleánský. No, skoro, bylo to dobrý. Děkujeme za pozornost, děkuji všem šermířům, kteří zde bojovali. Děkujeme hlavně vám, že jste nám připravili takovou skvělou atmosféru.